Jiří Kahoun, zvířátka z malinové paseky. A jede se do města. Myšáčku, pojď se dívat, volala maminka kluka k otevřenému kufříku. Tady máš trička, košilky, punčocháče, tepláky, přezůvky, omalovánky, pastelky a jmenovala a ukazovala další a další věci. Budeš si to pamatovat? Obrátila se k němu. Myšáček přikyvoval, ale vůbec ji neposlouchal. Měl strach, aby nezdvihla košilky. Schoval si pod ně několik hraček, které chtěl ukázat kamarádům. Snad jsem na nic nezapomněla, řekla maminka a zavřela kufřík. Chtěla zaklapnout zámky, jenže nešly. To je divné, poprvé zavřela víko lehce a teď to nejde. Znovu kufřík otevřela a přerovnávala věci. Ajajaj, křivil pusu myšáček. A bylo to tady. Co pak je tohle? Zeptala se přísně maminka a vytahovala spod košilek autíčka. Myšáček krčel rameny. Dobře víš, že si sebou můžete vzít jen jednu hračku, mračila se maminka. Myšáček zkroušeně přikyvoval. Pod punčocháče se nepodívala a to je prima. Tam má ukryté další poklady. Strach mu kroutil ocáskem dál a pustil se, až když maminka zavřela kufřík a postavila ho na chodbu. Teprve teď do něho vjelo veselí. Poskakoval a začal si pískat. Zatím mu to šlo, jen když vtahoval vzduch dovnitř, ale radoval se i z toho. To byla, pane, doba, než se mu u pusy ozvalo písknutí poprvé. Maminka se na něho po očku dívala a zadržovala smích. Ty máš nějakou náladu? Už se těšíš na výlet, viď? Těším, řekl myšáček. A moc. Hlavně se těšil, jak bude kamarádům ukazovat hračky. Zítra totiž odjíždí jeho třída do školky ve městě. A myšáček, to se rozumí, jede taky. Právě tak, jako jezdí děti z měst do školek v přírodě, jezdila zvířátka z malinové paseky v Kudousce do školky ve městě. A zavírá se kufřík. Ráno vedla maminka myšáčka ke třem dubům, k místu, odkud odjížděl autobus. Z trávy vonily probuzené jahody a maliny. Ptáci jim zpívali veselou do kroku a sluníčko začalo teple hladit. Hlavně tam buď hodný, nezlob. Všechno sněs a s nikým se neper, připomínala maminka. Kde pak? Jedině s Bunďou, poskočil si myšáček. S nikým se nesmíš prát ani s Bunďou, řekla maminka. A kdo to vlastně je ten Bunďa? Bunďa je křeček, takovýhle tlusťoch, ukazoval myšáček. A pěkný drzoun, každému dává stolky. To by neměl, ale prát se s ním stejně nesmíš. Jo, a co když mi dá stolku a upadnu? Tak to musíš povědět paní učitelce. Žalovat se náhodou nemá, řekl myšáček. Máš pravdu, přisvědčila maminka, ale raději se neper. Prošli pěšinou v Trnčí a už bylo vidět ke třem dubům. Mami, poběž, strachoval se myšáček. Neboj se, autobus nám neujede, ještě je málo hodin. Jo, málo, podívej, kde je sluníčko, řekl myšáček. Skoro na poledním místě. Dobrý den, pozdravila myška hlouček čekajících a postavila kufřík mezi další kufry a tašky. Myšáček něco potichu pískl a rozhlížel se, jestli jsou tu všichni kamarádi.
Viděl lišáčka s maminkou, ježečka s bratrem Knoflíkem, zajíčka s maminkou, veverčáka s maminkou a tatínkem, jezevečka držela za ruku babička, králíčka maminka a křeček Bunďa tu nebyl. Kde je Bunďa? Zeptal se lišáčka, ale ten krčil rameny. Nepřišel, řekl zajíček. A už bylo slyšet motor autobusu a zvířátka radostí vyskakovala. Pak rodiče se řidičem nakládali zavazadla a zvířátka se tlačila dovnitř. Pomalu, pomalu, pro všechny je místa dost, napomínala je učitelka. Myšáček se posadil s králíčkem dozadu k oknu. Zkoušeli sedadla, skákali a houpali se. Maminka se na myšáčka usmívala a také ostatní rodiče se usmívali. Jste tu všichni? Zeptala se učitelka. Nejsme, křičel lišáček a další se přidali. Chybí Bunďa, chybí Bunďa, chybí Bunďa. A nevíte, proč nepřišel? Nevíme, nic neříkal, nevíme, nic neříkal. Nevíme, nic neříkal. Co se dá dělat? Nemůžeme čekat dlouho, řekla učitelka. Pojedeme bez Bundi. Autobus se pomalu rozjel. Myšáček mával na maminku a viděl, jak jí ukápla slzička. Také rodiče kamarádů mávali a najednou myšáček zakřičel. Bunďa, Bunďa jde! A všichni viděli, jak běží křeček s dědečkem. Učitelka požádala řidiče, aby zastavil. Udýchaný Bunďa s ranečkem skočil dovnitř a děda za ním strčil veliký kufr. Největší ze všech kufrů. Ahoj, ohoj, ahoj, křičela zvířátka. Kde jsi byl, Bunďo? No, no. Šli nám špatně hodiny, řekl křeček. A autobus se znovu rozjel. Řidič točil volantem a troubil do zatáček. U silnice se zastavovali chodci a koukali, jak zvířátka jedou. Bunďa na ně vyplazoval jazyk a to se nemá. Myšáčkovi bylo trochu špatně a zvířátka se divila, že jim špatně není. Učitelka obcházela sedadla a každého se ptala, jak se mu jede. Teto, já mám omalovánky s princeznou, chlubil se zajíček. He, to je toho, já mám zase z autíčky, řekl veverčák. Jo, a já mám malou levou botu, tuhle, povídá jezeveček a ukázal na pravou. A tlačí mě, heč a jak. Učitelka se usmívala a šla si sednout. Zm, zm, zm. Uháněli kolem autobusu stromy, dopravní tabule a patníky se svítivými sklíčky. Zvířátka si povídala a Bunďa začal rozvazovat raneček. Co v něm máš? Zeptal se lišáček. Tohle, mlaskl Bunďa a sypal si do pusy pšeničná zrnka. A je, už se zase cpe, řekl veverčák. Chceš? Nabízal mu Bunďa. Kde pak? Já mám oříšky. Já chci, natahoval pacičku myšáček. Bunďa mu podával raneček a v tom všechno vysypal. Podlaha byla plná zrnek. Honem to sezbírejte, spráskla ruce učitelka. Nebo nás pan řidič vysadí a půjdeme pěšky. Všichni začali sbírat a než sebrali poslední zrnko, objevilo se město. Jejda, to bylo domů a aut a tramvají a lidí. Na červenou pořád stáli a na zelenou pořád jeli. Projížděli křižovatky a potom autobus zatočil a zastavil před velikým velikánským domem. A jsme tady, volala učitelka. Tamhle budeme bydlet. Je, pískl myšáček, těch oken, to by se maminka divila. Prosím, a jak se ten dům jmenuje? Zeptal se lišáček. Pelikán, je to mezinárodní hotel. Je, pelikán, vyprskl myšáček, to je přece pták.
Před dveřmi je očekával hotelový zřízenec. Měl uniformu, čepici jako námořní kapitán, bousky pod nosem a pejska. Ten byl samá kudrlinka a díval se smutně. Ahoj, kudrnko, pozdravil ho Bunďa. Ahoj, ňafl smutně pejsek. Pak je zřízenec vedl chodbou po dlouhém červeném koberci. Pěkně se po něm ťape, pochvaloval si zajíček. Bezva, řekl lišáček. Ale dívej, rozběhl se a skočil na vyleštěné parkety. Jel jako po ledě a bum. Narazil do zřízence, až mu spadla čepice. Ten se pro ní schýbl, ale to už se klouzal králíček, za ním myšáček a Bunďa. A bum, bum. Všichni se svalili na hromadu. Pejsek se rozesmál, padl na zem, válel se po hřbetě a kopal nožkama. Ale, zvířátka, zvířátka, pěkně nám to začíná, zlobila se učitelka. Zřízenec se zvedl a lišáček mu podával čepici. Pane, tadyhle vám něco upadlo. Zřízenec se mračil a mlčel. Nasadil si čepici a vedl je ke dveřím výtahu. Pejsek přiběhl k lišáčkovi a šeptal mu do ucha. Dobře mu tak, pořád mě zavírá a nechce mě pouštět ven. Výtah letěl nahoru, jako když se vznáší. Dolů umím skákat krásně, ale nahoru mi to takhle nejde, řekl lišáček. Mě zas jo, povídá zajíček. Nahoru se mi skáče dobře, horší je to dolů. Výtah zastavil ve 20. patře. Zřízenec odvedl zvířátka do pokojíku, vzal pejska do náruče a odešel. Učitelka přidělila každému postýlku. Myšáček hned poplácal pacičkou polštář a zkusil, jak se na něm bude ležet. Byl o trochu tvrdší než doma, ale šlo to. Zajíček křížil pacičky a chtělo se mu čůrat. Když už to nemohl vydržet, vyběhl na chodbu. U prvních dveří zabrzdil a vrazil dovnitř. Tchů, vyjekl překvapením. U postele seděl klokánek a hledal něco v kapse. Kapsičko, nevíš, kde je záchod, ale rychle, vyhrkl zajíček. Black, black, klo, spustil klokánek. Co to meleš, povídá zajíček. Ale klokánek zase. Black, black, glo, black, black, glo. Jdi ty brepto, řekl zajíček. Meleš pořád black, black a já se kvůli tobě počural. A běžel oznámit učitelce, že se trochu spotil. Po večeři je učitelka vykoupala a vyndala jim z kufříků pyžama. Bunďa měl kalhoty po starším bráškovi a šlapal si na nohavice. Potom všichni šupli do postýlek. Cesta je unavila a chtělo se jim spát. Sotva však učitelka zhasla světlo, někdo se rozbrečel. No tak, kdo pak nám to pláče? Rozsvítila. Byl to myšáček. Škytal a popotahoval. Proč pak brečíš? Posadila se k němu a pohladila ho. Když já... vzlikal myšáček. Když já doma chodím spát po každé s maminkou a tady jsem úplně sám. Vždyť tu máš kamarády. Jo, vzlikal myšáček. Jenže nejsou vidět a já se tu bojím. Prosím tě, čeho by se bál? No přece, strašidel, popotahoval. Tak víš co? Řekla učitelka. Bunďa bude spát s tebou. Ten se jistě strašidel nebojí. Viď, Bunďo? Kde pak? Povídá křeček. Ani bubáku. Vlezl do postele k myšáčkovi a pak už všichni spali. Dobrou noc.